Always on my mind, always in my heart. Ahoj, jak se máš? Bugün ben Yaroslav'la Bakü'nü ve Azerbaycan'ı gezeceğim. Bence sen başlayak kazalgas. Başlayalım. Zdravíme z Baku, hlavního města Ázerbájdžánu. Před 3 lety jsem byl v Baku poprvé a město se mi na první pohled zalíbilo, a to i díky Arzu, kterou jsem zde tehdy potkal a která mě provedla starými uličkami tohoto velkoměsta. Po 3 letech jsme se sešli znovu, ale tentokrát nezůstaneme jen v Baku, ale podíváme se i na místa, která mi během mé první návštěvy zůstala utajena. Ale nebudeme předbíhat a nejprve si projdeme Baku. Název města je odvozen z perských slov Bat Kube, což znamená město, kde fouká vítr. O tom jste se konečně mohli přesvědčit hned v úvodu tohoto videa. V Baku žije necelých 2,5 milionu obyvatel, což dělá 1/4 obyvatel celého Ázerbájdžánu. Město leží na břehu Kaspického moře, ale nadmořskou výšku má dokonce zápornou a díky tomu je Baku nejníže položeným hlavním městem na světě. Díky stavbám, jako je Mini Venice nebo Denis Mall, může Baku připomínat Benátky nebo Sydney. Na břehu moře najdete podobné kolo, jako je v Londýně u Temže. Moderní prosklené budovy zase evokují Dubaj a v úzkých historických uličkách starého města si připadám jako v Praze. Všechny tyto prvky se ale vhodně doplňují. Město má i řadu parků, je čisté a upravené a trávit v něm čas je radost. To i díky rozsáhlé rekonstrukci velké části Baku po rozpadu Sovětského svazu, jehož byl Ázerbájdžán součástí. Výjimečnou stavbou je zcela určitě centrum Hejdara Alijeva. To byl první azerbajdžánský prezident po rozpadu Sovětského svazu. V centru se nachází knihovna, konferenční prostory nebo muzeum. K zázrakům moderní architektury se ale ještě dostaneme. Teď se vypravíme k zázraku přírodnímu, k hořící skále Yanar Dag. Ta hoří nepřetržitě od 50. let minulého století. Jedná se vlastně o požár zemního plynu, který uniká z porézní pískovcové vrstvy. Tohle jsou Flame Towers, 3 mrakodrapy, postavené ve tvaru plamene, který v noci opravdu hoří. Tedy ne opravdu, ale souhra více než 10 000 let svítidel vytváří dokonalou iluzi plápolajícího ohně, který v krátkých intervalech přechází do ázerbájdžánské vlajky nebo dalších animací. Plamenné věže jsou opravdovou dominantou a symbolem Baku. Uvnitř se nachází hotel, byty nebo pobočka Lamborghini. Tohle je památník obětem padlým během Černého ledna 1990. Sovětská armáda tehdy vpadla do po svobodě toužícím Ázerbájdžánu s obdobnou brutalitou vůči civilnímu obyvatelstvu, jakou dnes předvádí třeba na Ukrajině. Generální tajemník tehdejšího Sovětského svazu Michail Gorbačov jen pár měsíců po vraždění civilistů v Baku obdržel Nobelovu cenu za mír. Blížící se rozpad sovětského impéria už byl v té době ale neodvratný. 18. října 1991 byla obnovena nezávislost Ázerbájdžánské republiky. Sovětský svaz oficiálně zanikl 26. prosince 1991, ale to už se v podstatě nacházel ve fázi klinické smrti. Za svůj následný rozvoj pak nejen Baku, ale i celý Ázerbájdžán vděčí hlavně této komoditě. Celé Baku je obklopeno ropnými poli. Už je ale na čase opustit Baku a vydat se i do dalších regionů Ázerbájdžánu. Necelých 100 km za Baku se nachází hrobka Diri Baba. Ta byla postavena v roce 1402, vytesána byla do skály. V hrobce má být uložen světec Diri Baba, jehož jméno toto místo nese.
cestou do města Šamachy se zhoršilo počasí, ale ani to nám nezabránilo navštívit místní hrad nebo mešitu Džuma. Ázerbájdžán je muslimská země. Mešit je v něm k vidění opravdu hodně. Po Iránu je Ázerbájdžán druhou zemí s největším zastoupením šítského islámu. Většinová společnost je ale nábožensky spíše odměřená. V zemi žijí ale i další náboženské komunity, například židé nebo pravoslavní. Mešita Džuma je jedna z nejstarších mešit v celém Ázerbájdžánu. Během své historie přežila i několik zemětřesení. Abychom ale netrávili celé dny jen chozením kolem budov, chtěl jsem vzít Arzu lyžovat. Mělo to být její poprvé, ale přijeli jsme pozdě. Asi tak o měsíc. Tak jsme se aspoň nadýchali čerstvého horského vzduchu a přesunuli se z Tufandaku do vesnice Vandam. Spojení Vandama s Ázerbájdžánem ale není jen takto symbolické. Syn Jean Clauda si totiž za manželku vzal Ázerbájdžánku. A slavný herec tak mohl ukázat své taneční nadání i na místní svatbě. Další zastávkou bylo město Šeky. V něm se nachází palác, v němž žili chánové, kteří vládli místní oblasti. Dnes se jedná o památku zapsanou na seznamu UNESCO. Zaujme hlavně zevnitř díky barevným oknům. Natáčet se tam ale nesmí, tak si vnitřek ukážeme alespoň takto. Karavanseraj bylo místo sloužící starodávným obchodníkům putujícím po hedvábné stezce nebo dalších obchodních trasách. Tento je předělaný na hotel. Po dlouhém putování musí přijít zasloužená odměna. Ázerbájdžánská kuchyně to je hodně masa a zeleniny. Maso je převážně jehněčí, skopové nebo kuřecí. Mezi oblíbená jídla patří třeba plav nebo dolma, což jsou závitky z listů plněných masem. Výborné jsou ale i polévky. Mně nejvíce chutnala dozda. Dlouhou cestu do města Ganja jsme věnovali kultuře a podělili se spolu o to nejlepší, co v této oblasti obě země mohou nabídnout. Tady už přijíždíme do města Ganja. Dlouhá cesta je lemována portréty padlých vojáků ve válkách o náhodní Karabach se sousední Arménií. Mnohem vřelejší vztah má ale Ázerbájdžán k České republice, jak můžeme vidět v těchto regálech. Toto je další hotel typu Karavanseraj.
Tento se navíc stal opravdu výjimečným místem, neboť se zde natáčel epický seriál Ertugrul. Asi nejznámější památkou Ganji je mauzoleum Imam Zadeh. To byl ve středověku původně hrob. Následně zde vzniklo mauzoleum a pak celý komplex, jak ho vidíme dnes. A toto je dům částečně postavený z lahví. Asi došly cihly. Ale teď už se musíme vydat zase na cestu domů. Ahoj, Salam. jak se máš? Jakže? Najasan. Dobře, Co psal? děkuji. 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 Bye bye.